21. června se na pražském Vítězném náměstí, takzvaném Kulaťáku v Praze 6, konal již 11. ročník, jak zjevno velmi oblíbené popularizační akce o vědě, nazvané Věda Fest. Letos ho máme s podtitulem Kořeny vědy. České vysoké učení technické v Praze je jedním ze spoluorganizátorů. Představili se na Kulaťáku všechny fakulty ČVUT, všech 8 fakult plus další součásti. Na stánku rektorátu jsme potom zahájili soutěž Mladý inženýr, která spočívala v tom, že kdo chtěl soutěžit, musel splnit úkoly právě na všech dalších 10 stanovištích ČVUT. Já vás zde jménem Českého vysokého učení technického v Praze jako jednoho z organizátorů vítám. Jak jste už poznali, tak letošní novinkou je program Na pódiu, kde si vystoupení pro vás připravili mladí inženýři z ČVUT. Jsou to děti ze základní školy Lvíčata. No, my jsme škola, kterou zřizuje přímo České vysoké učení technické. Čímž máme už od počátku první třídy možnost navštěvovat vědecká pracoviště a seznamovat se s vědou. Což je pro naše děti výborné, protože naprostá většina našich žáků touží stát v budoucnu, v blízké budoucnosti v těchto stáncích a navštěvovat je nejen pouze jako hosté. A proto jsme si připravili i ty experimenty, které tady předvedeme. Takže pastelka, baňka, rýže a nějaká tekutina? Ne, tekutina ne. A vysvětlení vlastně je, že když do toho dáme tu pastelku, tak ta rýže se vlastně vytěsní, ale když ji chceme tu pastelku zvednout, tak mezi pastelkou a rýží vznikne tření, tím pádem ta skleněná baňka nemůže spadnout. Včera jsme tady měli na návštěvě nositele Nobelovy ceny Jean-Marie Léna, který měl báječnou přednášku a on to zakončil takovou úvahou o významu vědy pro společnost a dospívá k názoru, a já tomu velice fandím a věřím, že to tak je, že vlastně vědecký výzkum, jednak ten cílený za nějakým konkrétním cílem, ale zejména takový ten základní výzkum, to jest čistě ukojit svoji zvědavost o přírodě. Čili věda je vlastně jedním ze základních pilířů civilizace a proto právě všechny ty ústavy a fakulty vědecké se snaží přitáhnout už od malička, už malé děti k tomu, aby nakonec se rozhodli vystudovat nějakou vysokou školu a prostě se do té vědy pustit. Elektrickou bouři mám, Jupiter se nazývám. Plynným odbrům patřím už, jsem větší než pozemský muž. Lidé mají fotku mou, hvězdy plují nade mnou. 63 měsíců mě obíhá, možná jeden z nich život obývá. Takže nasadíme teďka ten balónek s tou sodou na to hrdlo té baňky nebo té nádoby. A vzhledem, že tam bude tak, už se nám to nafukuje, takže holky musí být rychlé a už to vidíme, jak to jede. Nám v podstatě je ta reakce po tom, co se smísí ten ocet s tou sodou, tak dojde vlastně k reakci, kde se to dá. Přesně tak, potlesk, ano. Víčata jsou prostě šikovná a vidíte, že jsou schopná vám tady ukázat spoustu zajímavých experimentů. Vždycky veliký svátek, když můžeme přilákat mladé nadšené lidi, ale také hlavně hodně dětí, protože právě mezi nimi jsou ty talenti a zájemci a ty my potřebujeme pro vědu získat. Protože věda bez mládí nemá smysl, absolutně ztrácí smysl.
a všude tam, kde to dynamicky mládí, tam proudí a okysličuje tu instituci, jako tady třeba v Dejvicích nebo v jiných kampusech, tak je to radost vidět. A nás starší pak těší právě to mládí, které neuvěřitelně rychle je lepší než my, a my už jim tak, my si s nima chodíme rádi povídat, podporovat je, kde můžeme, tak jim pomůžeme a tlačíme je dopředu, protože si to zasluhují. Takový je život, tak to má být, a věda bez mládí postrádá smysl. Pokus bude spočívat v tom, že vítězem bude ten, komu se nejrychleji podaří vytvořit jarová bublina, a to s pomocí jaru, provázku, vody v kádince a suchého ledu. Ten přímo sublimuje do plynné fáze, čehož my teď využijeme. 3, 2, 1, teď! A tady už máme vítěze. Prvním vítězem je Křištof, který od nás dostane diplom a samozřejmě ještě bublifuk, co jiného. 103 stanovišť a stánků, to je možná rekord, ne? Rekord to není, myslím, že v roce 2019 bylo 119 stanovišť, ale myslím si, že to úplně stačí. Mám radost toho, že každý rok se tady objevují noví vystavovatelé a hlavně pořád se nám drží ten obrovský počet návštěvníků. Účelem té akce je popularizovat vědu. Dopoledne zde byly zejména děti ze základních škol, čekáme ještě středoškoláky, ale i odpolední program potom bude pro dospělé fanoušky vědy, poznávání, experimentů. Řekl bych, dneska chci hlavně poděkovat všem těm kantorům, kteří sem ty děti doprovází, protože ty vlastně jsou strujcem toho, té přeměny toho, když se někdo o něco zajímá a najednou se do toho zapálí, začne to sledovat, no a potom se můžeme jednou dočkat nějakého nového pana Hejrovského nebo Holého, třeba někde tady mezi náma běhá. A málo kdy máte možnosti, že se na jednom místě sejde tolik technických oborů a s takhle zajímavými pokusy máte k dispozici lidi, kteří vám vysvětlí, jak ty věci fungují, a můžete si na ně fyzicky šáhnout, tak si to užijte. Měli jsme na kulaťáku různé zajímavé exponáty a určitě se už nyní těšíme na 12. ročník.